Ahoj, já jsem Jindřich, fotograf a možná vás to překvapí, ale podle mě svatba opravdu není o fotkách, ale je to o tom, aby byste si ji užili naplno, tak jak vy chcete. Ať už je to prostě malá romantická svatba a tady u holubů uprostřed lesů, a nebo ať je to obrovská party s desítkami hostů, se kterými propaříte v podstatě celou noc. Já jsem tady od toho, abych vám pomohl tu svatbu zachytit. Abych ji zachytil tak, jak byla a tak, jak vy si chcete pamatovat. A proto bych strašně nerád vám tady řekl jednu jedinou možnost, jak vám můžu svatbu zachytit, protože je to o té komunikaci, o tom, co vy chcete, jak vy si tu svatbu chcete užít a co všechno byste chtěli ode mě a jaké fotky se vám líbí. Já když vezmu třeba tady tu fotku, kterou mám strašně rád, tak ta pro mě vyjadřuje prostě úplně všechno. A je tam oblíbená část vlastně šatů nevěsty. Ona si strašně zakládala na tom dlouhém závoji, takže jsme ho zvýraznili. A navíc jsou tam nádherné detaily v emocích. Jo? A to jsou pro mě ty fotky, které já chci tvořit pro vás, aby vy jste si je mohli pověsit na zeď a mohli je ukazovat prostě desítky let vaší rodině. Nedílnou součástí každé svatby by měly být opravdu i tištěné fotky. A ať už jsou to obrazy, nebo třeba svatební alba. Jo, těch možností, jak to album může vypadat, je nepřeberné množství. Ale důležité je, aby z toho bylo vidět to, jak jste si ten den užili. Jo, a jaký prostě pro vás ve skutečnosti byl. Žádné přetvářky, ale realita. Zkuste se mrknout ke mně na web a podívejte se na ty fotky, jestli je to, co chcete a jestli zachycují tu svatbu opravdu v těch emocích, které tam jsou a které tam podle vás mají být. A pokud se vám to bude líbit, a kdykoliv mi napište nebo zavolejte a projdeme to, jak, co nejvíc by se líbilo vám, co vás nejvíc zaujalo a co byste vlastně ze své svatby chtěli mít vy.